Dobrý den, ahoj. Já nebudu mluvit dlouho, protože jsem se o tom, že musím zastoupit nepřítomného kolegu, dozvěděl teprve před chvílí. Chtěl bych vás pozdravit jménem Platformy pro sociální bydlení. Pokud někteří z vás neví, co to platforma je, jedná se o sdružení jednotlivců a organizací, které bojují za to, aby byl schválen zákon o sociálním bydlení. Jak možná víte, zákon o sociálním bydlení tato vláda, respektive Ministerstvo práce a sociálních věcí, připravilo a aktuálně probíhá takzvané mezirezortní připomínkové řízení, kde některé rezorty jsou dost zásadně proti tomu návrhu, tak jak byl navržen, a to v rozporu s tím, co slibovali před volbami. My jsme před volbami dělali takovou krátkou anketu, ptali jsme se všech stran, jestli budou podporovat zákon a v jaké podobě budou ten zákon podporovat, a teďkon bohužel oni berou zpátky to, co slibovali. Takže doufejme, že si to ještě nějak rozmyslí a ten zákon podpoří. Platforma pro sociální bydlení si myslí, že právo na bydlení je základním lidským právem, a domníváme se, že toto právo lze zajistit jedině tak, že ho bude garantovat stát, tak aby skutečně každý, bez ohledu na nějaké zásluhy, bez ohledu na to, jestli člověk má dluhy nebo nemá, bez ohledu na to, jestli pracuje, bez ohledu na to, jestli třeba trpí závislostí na návykových látkách, tak aby každý člověk mohl bydlet v důstojném, finančně dostupném a nesegregovaném bydlení. A aby se nikdo nemusel spoléhat na bydlení, pokud se vůbec dá hovořit o bydlení, u různých spekulantů a obchodníků s chudobou. Jsem moc rád, že začínají vznikat lokální iniciativy, jako je místní kolektiv Probuď domy, a že se začíná bojovat za právo na bydlení také v místních podmínkách tím, že se zdvíhají konkrétní místní kauzy, které trápí spoustu lidí a neřeší se jenom na té centrální úrovni. Držím kolektivu Probuď domy palce a doufám, že společným úsilím se nám podaří dosáhnout práva na důstojné bydlení pro všechny. Díky.